Zdravím lidi, vítám vás u svého dalšího videa. Jak jste možná zaznamenali, tak včera jsem měla schůzku s panem Babišem. Byla to teda velmi zajímavá schůzka. Docela jsme si popovídali, chvilkama jsme se i zasmáli. Bavili jsme se o tom, jak já jsem zvládla EET, jestli mě to funguje, tak jsem panu Babišovi vysvětlila, že tam nejsem jenom kvůli svýmu EET, ale kvůli tomu, že to nefunguje spoustě dalším lidem, že spousta lidí kvůli tomu musela zavřít. Jo, pak jsme se dál bavili, chtěla jsem po panu Babišovi vědět, jak se těch tisíce naštvaných lidí přesvědčit, aby ho znova volili. Jo, tak ono s ním je to takový těžký, ono se ho na něco zeptáte, on vám třikrát odpoví na něco jiného. Poprvé mě řekl, že, jak to přesně řekl, jo, že je v politice vlastně úplně omylem, že kdyby tam nebyl, tak by byl šťastný člověk. A po druhý mě řekl, že si na starý kolena posral život, že tam sedí se samýma idiotama a že je nikdo pořádně nevede a nikdo jim nerozdává úkoly a že jsou všichni debilové. No, pak jsme se bavili, jo, pan Babiš se nezapomněl zmínit o dluhopisech, což jsem mu rovnou řekla, to jsem mu zastavila, že já mu do svědomí šát nebudu, že jestli platil nebo neplatil daně, to musí vědět on. Pak jsme se bavili o kožichu jeho ženy, o Čapím hnízdě, kam jsem byla teda pozvaná, že prý je to tam výborn. Pan Babiš prý už tam nacpal miliardu, už tam bude miliarda, to mi zmínilo několikrát za ten rozhovor. Musím říct, že opravdu nechápu, jak se pamatuje všechny ty čísla, podle mě to musí plést 5. přes 9., což on teda jako plete, vy se zeptáte na něco, třeba já jsem se optala na migranty a on začal řešit to, že tady nemá kdo pracovat, že si musí chodit pracovat Ukrajinci. Jo, tak to bylo taky zajímavý. No, pak jsem se ho ptala, jo, zasmáli jsme se nad tím, že je teďko moderní říkat, že za všechno může Babiš, tak jsem mu říkala, že se nemůže divit, že když někoho ukáže prstem a řekne, že krade, tak ten někdo bude chtít vědět, jestli on taky náhodou nekrade. Jo, takže nad tím jsme se tak jako zasmáli, že za všechno může Babiš, abych se tomu jako úplně nesmála, no ale v tu chvíli se to tak nějak jako nabízelo. No, co mě dál četli pánové, nějakou vizi, kterou mají do roku 2035, je to nějaký jakoby předvolební program, tohle byl jenom takový návrh. A musím říct, že jestli lidi se nezamyslí nad tím, koho volejí a že spolu k těm volbám, takže to dopadne fakt blbě, protože minule volili jenom na základě jednoho hesla a to hesla bude líp. Jo, tak jestli teď nezačnou přemýšlet, tak bude hůř. Protože oni mě tam četli nějaký kousek, asi 2 body z toho, a když jsem se na ten jeden bod zaměřila a začala jsem se na něj vyptávat, tak jsme ve finále zjistili, že to vlastně vůbec není tak, jak oni to budou říkat. Jo, že ve finále je to úplně jinak. Padlo tam něco o tom, že první 3 roky by se neměly platit vůbec žádný odvody. Jo, načež pan Babiš si neustále stěžoval během hovoru, že prostě nejsou peníze na důchody. Jo, že to stojí strašně moc peněz. A teď chce vytrubovat do světa, že první 3 roky se nebudou muset platit žádný odvody. Jo. Což teda ve finále jsme taky zjistili, že to není úplně pravda. Dál podle pana Babiše je velký problém venkov, jo, protože tam ty lidi to jako špatně chápou. Pak je problém v restauracích, že ty to zdražili, tak kradou. Jo, byla jsem upozorněna od pana Babiše, že nemám věřit médiím, jo, že nikdy neřekl, že podnikatelé kradou. Načež ale právě několikrát zdůraznil, že ty to zdražili, kradou. Jo, ty, co zavřeli, tak taky kradli, jo, na to jsme se několikrát zaměřili, pak je problém v zubařích, pak je problém třeba v advokátech, byl to fakt jako zajímavý rozhovor, pan Babiš mě zdůraznil, že kvůli politice pracuje 20 hodin denně, skoro nespí, jo, že ho to strašně sere. A když jsem se ho zeptala, proč teda bude kandidovat znova, tak mě nebyl teda úplně jako schopný odpovědět tak, aby to navazovalo na to, v čem mě jako předtím asi 3x utvrdil. Takže, každopádně mají hodně luxusně připravený PR, to teda jako bude fakt hustý. Ta jejich kampaň, ty jejich hesla, myslím si, že lidi na to hodně uslyší. Málo kdo už se zaměří na to, jaký negativní důsledky mělo to, co ta strana udělala. Jo, jestli lidi budou věřit jenom tomu, co oni napíšou na billboardech, tak pravděpodobně znovu vyhrajou volby. Což někdo jako já prostě tak to bude katastrofa, to bude jako hrozný. No, ale nechávám to jako na těch lidech, no, ať se nad tím pořádně zamyslej. Každopádně pan Babiš, když ho prostě vidíte takhle v té televizi, máte chuť mu jednu vrazit. Ve skutečnosti není tak nesympatický,
Docela příjemně jsme si promluvili, i když to bylo teda dost chaotický. Do toho ještě mluvili jeho dva kolegové, kteří se snažili zachraňovat to, co pan Pobiš řekl, což úplně jako dost dobře nešlo. No, byla to zajímavá schůzka, zajímavá. No, tak to je asi tak všechno, co bych vám tomu chtěla říct. Díky a čau.